Ahoj všichni, dneska se podíváme na 3 velké hráče ve světě online nakupování. AliExpress, Wish a Temu. Každá z těchto platform má něco speciálního a dneska si projdeme jejich historii, kolik lidí je používá a jaké mají výhody a nevýhody. Tak pojďme na to. Začneme AliExpressem. Tento gigant byl založen v roce 2010 a je součástí čínské společnosti Alibaba Group. Jeho hlavní misí bylo přizpůsobit čínské výrobky globálnímu trhu. AliExpress se od začátku zaměřoval na to, aby čínští výrobci mohli prodávat přímo spotřebitelům po celém světě, bez prostředníků. AliExpress je známý po obrovský výběr produktů a nízkými cenami, což láká miliony lidí. K dnešnímu dni má více než 421 milionů uživatelů. Po celém světě, což je neuvěřitelný nárůst platformy, je oblíbená zejména v Evropě, Latinské Americe a v dalších rozvojových zemích. Pokud jde o dodací lhůtu, ty mohou být delší, protože zboží jde často přímo z Číny. Nicméně AliExpress neustále zlepšuje své možnosti doručení a nabízí různé způsoby dopravy, od standardního po rychlejší varianty. Teď se podíváme na Wish. Wish byl také založen v roce 2010 a začal jako mobilní aplikace, která nabízí levné zboží přímo z Číny. Jeho zakladatelé Piotr Sulsky a Danny Hank, já to nemůžu vyslovit, chtěli vytvořit něco, co nabídne zákazníkům extrémně nízké ceny. Wish zažil obrovský boom především kolem roku 2017, kdy měl více než 500 milionů uživatelů. Bohužel jeho popularita začala upadat kvůli stížnostem na nízkou kvalitu výrobků, dlouhé dodací lhůty a nejasné popisy zboží. I přesto zůstává Wish oblíbenou platformou mezi těmi, kteří hledají super levné zboží. Nicméně, uživatelská základna Wish výrazně klesá a dnes má kolem 100 milionů aktivních uživatelů měsíčně. A nakonec se podíváme na Temu. Temu je nejmladší z těchto 3 platform. Byl spuštěn teprve v roce 2022. Patří pod PDD Holdings, společnost, která vlastní i čínskou platformu Pinduoduo. I přesto, že Temu na trhu krátce, zažil doslova explozivní růst. Jen během prvních 6 měsíců se mu podařilo zdvojnásobit počet uživatelů na neuvěřitelný 467 milionů. Je to populární hlavně v USA a v Evropě. Díky super nízkým cenám a lepšímu doručení než jeho konkurenti, jako je Wish, Temu se snaží zlepšit kvalitu zboží a také zkrátit dodací lhůtu. A já se s vámi loučím, nezapomeňte dát like, odběr a uvidíme se v dalších videích. Zatím, čau.